A všiml si mě. Ježíš, kámo, on se káže ovce. Ne, ten kill je můj. Kámo, on skočil na platformu. Ahoj, já jsem Bojac, já jsem další videa a dneska jsem mnou Dazer, Dazerovec. No nazdar děti, ahoj, jak se máte dneska, krásně. No a dneska jsme tady na Bed Wars na mapě Kingdom, no a dneska, ještě jednou říkám dneska, protože to už je po třetí. No a dneska tady máme pro vás strašně superovou challenge na Minecraft Bed Wars a Dazer, Dazeriči, řekni nám prosím tě, jaká takže ta... Takže v dnešním Minecraft, musíme co nejlíp zabarikádovat postel, chápete, úplně prostě... Minecraft! Co nejlíp, možná jsme udělali chybu, že jsme si nekoupili ten Minecraft. Kit jakoby... To je žádný kit, ale ne, třeba. Potřebujeme prostě co nejlíp zabezpečit postel úplně těma tvrdýma blokama jak hovno. Dazer, počkej, pojď se mnou nahoru, já ti ukážu, víš, kde tady je postel, a ti to ukážu, kde je, jo? Pojď se mnou, jo, jdeme spolu, pojď, koukej, hlavně. Ano, já ti ukážu, jak to postel brutálně zabezpečíme, jo? Víš, jak se nejlíp barikáduje postel, no, truhla map. Jasný, ale Dazer, ještě našel jsem lepší způsob, jo, kámo, to, hej, tomu neuvěříš, jo? Aha, koukej, tomu nebudeš věřit. Vidíš to? Rozbili jsme Dazera. Dobře, takže těmahle blokama asi zabezpečovat jako nějak moc pořádně nebudeme. Každopádně já a Dazer se pokusíme o to nejlépe to zabezpečit a potom můžeme jít prostě fajtovat jak svíňáci prostě. Vidíte, tam vzadu už někdo prostě fajtuje jak kokoskové. Každopádně my tady společně prostě s Dazerem to tady prostě úplně totálně prostě dáme to jak bratři chlapci, že jo, úplně to tady přesně prostě tak, dobře. Přesně tak, chlapi tam. Ok. Hele, Dazer, Dazeriči. Už tady mám 6 šestek, kámo. No to. Kvůli tobě budu se stříhat video. Když tak, za moje nevhodné chování se velice omlouvám. Bohužel jsem kluk, který byl hodně v dětství zanedbaný. Tím pádem za nějaké větší řeky se omlouvám. 9 z 10 Dazerů jsou v dětství velice zanedbání. A po tomto momentě se Dazer stal knězem. Kámo, tady mě týpek chce ukrát moje super goldy, tak to jí do prdele třeba. Hej, to není fair, to budu tady. Kámo, z ironu, prostě není lepší jsou bloky, chápeš? Hej, co to je tohleto? Block of iron. You stupid. To je ten silverfish block. Kámo, to není, když rozbijou, tak z toho vyleze silverfishka. Kámo, ale na co je nám prostě tady packed ice, jako upřímně, to be honest. Jako, to nám jako moc jako na postel nepomůže. To je možná tak, jako když se potom dají si ještě jako klouzat. Udláme jim klouzačku, aby prostě tohle, víš, jako by se nebyli klouzat, pocit na tom debilním světě, že jo? Kámo, pojď pod za mnou, hele, já mám normálně. Počkej, já vezmu bločíky. Já vezmu bločíky. Ty vem to a já, kámo, já mám teďka budu mít strašně bloku ironu. Já mám 3 bloky tady goldu, teda, sorry. My to vyhrajeme! Já si myslím, bratře, já si myslím, ale problém je, že jich je 8, takže aby to nebylo tak, že naší posteli se vůbec ani nedostou. Bratře, kmotře, jako pojď za mnou. Co to je, ty vole? Menší zácpa tady, jako jaksi. Oni jdou s náma do ty chalenge. Oni nám pomáhají, bratři, tady. Kámo, jako musím ale nechat, že ten tvůj světelný tady klopec, nebo co to je? Je velmi pěkný. Jsem stavěl já. Jako hele, upřímně, já bych to udělal tady takhle pořádně, že bych pro ně obstavil prostě celou tu postel těma iron blokama, protože ty iron bloky jsou... Nedávej tam ten ice, pane bože, si, ty chceš, aby tam ta postel navl... Ne, to bych radši nedělal, abych tam dal pro ně ty irony a až potom ty česky jako k té cestě, protože víš jak, oni tohle, oni nám to tady nějak zničí, kámo. Rozbijou nám to tady. Proč semka dáváš ten led, pane bože? Potřebujeme to tady prostě pořádně zabezpečit. Kámo, je ten týpek třeba creep. Počkej, já zkusím jít do prostředka, abych získal nějaké blbosti, protože víš, jak jako tato epizoda bude velmi nudná, pokud budeme jenom zabezpečovat. Já se s ním dívám. My se omlouváme převelice a velice, ale Macko pěkně smrdí. Cože, prosím? Já se omlouvám, to jsem byl malinčí přeřek, to se někdy stává v tomto biznise. To je prostě kamo, jako na nás střílí tam nějaký dešputák, vůbec třeba nevím, kdo to jako je, ale řekl bych, že to je nějaký hnusný kláptápek. Kamo, já to tady úplně mega dobře zadělal. Kámo, jako je to lepší, jako kdybych tam byl já? Mhm. Tak to je docela na hovno. Kámo! Jo, mám, kámo, víš co třeba mám? Kámo, řekni mi, kámo, řekni mi, kámo teďka bez prdele, řekni mi, co mám vzít? mám 54 ironů, vole, mám 54 ironů. Já vezmu za půlku čestky. Hej, ten Dazer je fakt krypl třeba, nechcete mi někdo s ním pomoct. Prosím, volejte na linku, kurva. Volejte na linku. Já ti kurvo. Volejte na linku bezpečí. Číslo můžete získat u Daily Style. Kamo, hele, víš co tady uděláme? Dazer tady uděláme. Kamo, to úplně, jo, toho bych chtěl vidět teda.
Dejzřiči. Fauky, vyhodo. Chcípni. My se omlouváme za naše nevhodné slova. Za naše? No. Naše? Kamo, ten smích úplně miluju, to budu použít často. Já mám 3 truhly, když tak. Dobrý, tak to je můžeš třeba rovnou použít a jde vzadu. Oni vidí, jo, na to. Kámo, tady by úplně ležíš do mé stavebnické prácičky, jako co se tady jako snažíš, kámo, nějaký tlaky. Kámo, víš, jak zbytek bych tady prostě doplnil těma silverfishkem, aby je prostě, víš, jako úplně totálně prostě jí pokořili, udali jim prostě nedobře. Tak dělaj. Já koupím kámo, to jako iron bloky, nebo mám koupit ty čestky, nebo co mám koupit. Kámo, řekni mi, mám koupit čestky, mám ještě 27 ironů třeba, a to mám možná bohužel. Koupíš ještě truhly, já mám jenom 3 truhly. Kámo, já budu mít teďka 36 truhel, ale děkuju za to. A koupil bych ty silverfish. Kámo, jdu kupovat silverfish, tak já taky jdu, silverfish jsou za iron? Kupuju iron. Já mám 3 irony. Tak já jsem koupil, mám 36 silverfish. Já jsem koupil taky silverfishky. Kámo, víš, to je prostě zajímavý, že v této minihře prostě, v této minihře jde o to, aby bylo akční, ale pak tam jsou lidi, co staví. A bohužel já většinou jsem byl ten, co jako utíkal do prostředka. Teďka stavím. Čím je to sakra moc, čím je to třeba možné, Dejzře. Zase jsem převrátil sklenicu. Dejzře, kdyby si se na něj nevěděl, Dejzře má mikrofon ve sklenice, protože je moc chudej na to, aby si koupil rameno. Ne, já jsem měl takový ten spoj s ramenem, víš co myslím? Ale no jasný, no. Já jsem jenom nasral trochu rameno, ono to trochu duplo. Ty jsi nasral trošku rameno, jo? No trochu, no a pak jenom trochu. To rameno jsi nasral trošku jenom. Mhm. Až ho Pepka klepla. Kámo, tady proč tady dávají kurně ten iron, jožuž, jak ho tam dal iron, ten kurně ho tam nám znova prostě, WTF ten led třeba. Kápo, okay. Co tam děláš? Tady prostě byl led a on ho tam prostě týpek 30krát najebával zase. To tady fouknem, hele. Kámo, to nemají šanci se sem prostě dostat. Kámo, ej, 99% lidí neuvěří tomu, jak se tady bezpečně zabezpečil. Kámo, to nemají prostě šanci. Já si myslím, že potřebujeme ještě další irony, aby se prostě takový ty menší mezírky v tom našem suprovém obrnění z čestek, jako... To si děláš srandu. Kámo, ty se byl s tím přede mnou, vole, třeba. Hele, to je nějaký pes divnej, hočus. Jaško, brtl, a co ty moje věci? Kámo, WTF, třeba čum tady nějaký ten, hele, čum na to, tady je třeba ten, takový ten. Kámo, počkej, jdu koupit další čestky, jo, koupit... Mě bolí bříško. Tak si ho pofoukej. Hej, kámo, čum tady nějaký divnej typ, WTF? Kámo, nahoře týpek, bacha, nahoře týpek, kámo, tam jde skákat na stromečky. Kámo, co ty dělá, jak on rychle shiftuje, proč tak shiftuju? Já nevím, třeba ale důračí k posteli, protože jsme utřebali, sice je zabezpečená as fuck jako, ale víš jak, jako nikdy není, nikdy jako není ten týpek už běží nahoru, proběhlo okolo mě. To je to stejné, jako když si řeknete, máte rádi odběry na YouTube, nikdy není dost, jako nikdy není dost. Hej, týpek běží nahoru, jo, když tak, Jaký týpek nahoru? Červený. Oh shit, vidím ho. Ale já se tady ještě nakupuju, takže já za chvilku přijdu, teď ještě ne. Zabil jsem ho. Tak jo, kámo, hej, jako stavím tady, střelím hlavy v Counter-Strike, Mackonaut je nej. Ne, Zastavil jsem celou... Cože, prosím? Já jsem nej. Ty dláš možná tak nejdebilnější zvuky. Ne, já dělám nejdebilnější traktory. A kámo, ale doma, ty když se někam dostanou, oni se pak nedostanou, dal. Okolo té postele, tam je nejhorší. Kámo, oni nebudou prostě vědět, prostě, odkud to přišlo. Ne, prostě, no, prostě zprostě. Prostě zprostě do prstě a doroste taky, kámo, doroste taky musí být. Doroste, hlavně doroste. Kámo, jakože jdu... The fuck, kámo, čum co tady furt prostě, čum na tohle. Nějaký debilní let tady furt, jde ho tam třeba dál. Kámo, ten led, tohle to prorazíš jak kole... To prorazíš jako kdyby, jako led? Kámo, tady je týpek červenej. Napiš Achtung. Achtung, bet, bet, red. Kámo, jako menší problém. Já třeba nemám meč ani. Já jsem ho shodil k vám. Dobrý, jo, tak čau, kámo, já jsem, kámo, jo, super, hej. Kámo, on je, jo, shit, dobrý, hej, trošku jsem ho tady třeba, zabili jsme ho? Nezabili, cipně! Jak se tam letěl, kámo, to je, ale, kámo, on se odpojil, ne, snad ještě. Krypu. Jaký máš krumpáč? Ukaž krumpáč, jaký máš. O, tak mám nejlepší, pojď sem. Dobře, už jdu, jsem tady. Hej, jsem tady. Pojď sem vedle, no, to je tajný, pojď sem, to je tajný. Jsem tady. Tady mám krumpáč od Nasi, před 50 lety. Kámo, já ti dám tento. Ní. Já tady si vezmu iron. Kámo, už jdeš? Kámo, hej, kámo, co tady to... Kámo, vidím tě přes sklo, hej, pojď sem rychle. Kámo, kopky se. Kámo, počkej, koupi. Kámo. Hej, kámo. Hej, a zastav se, koukej, tady jsem.
Dejzre! A kde seš? Tady jsem, tady, úskel, tady! Ahoj, tady! To vyhrajem, to máme vyhraný, to máme jasný a pokud ne, tak vy mrtky si klidně ten dislike dejte, mě to je uprdo. Ale mě ne! To vystříneš. Ne. Jo, vystříneš to, že? Ne. Jo, ne, jo, vystříneš. To se nemůžu říct, to nemůžeš nechat. The fuck? Kámo brácho, utíkáme a pošle tu se. Kámo brácho, už jsem to natáhl! Kámo, já se můžu dostat ven. Já jinak bych musel ničit ty silu. Tady je cesta. Aha. Já jsem mi zazděl. Dejzre, hej, Dejzre, tady jsem, Dejzre. Počkej, jdu za tebou. Zamříže ma sem. Ne, fuck. Ale, koukej, tady jsem, zamříže ma, tady. Dejzre, víš, co se třeba stalo? Oni jim zničili postel. Takže, my naši chalenge vyhrajem, jo? Že chceš říct, že naši chalenge vyhrajem, jo? Dejzre, jak se nám dostat dovnitř? Dejzre, já ti to dám do čestky ty věci. Díky. A dej mi zpátky ten mikrofon. Díky, a já jdu pryč, ahoj. Kámo, já jdu pomoct, já jdu, když už kámo, tak ať aspoň v tomto videjku, aspoň trošička, snahy. Trošička! No snahy, kámo, snažili jsme se třeba celý video debil. Jdeme spíš o to, aby tam bylo trošku akce. Kámo, jako třeba tady někteří chytří lidi na spawnu udělali prostě věci, že tam, když se spawneš, tak tam máš pavučinu. To je velmi chytrá inovace, myslím si, Dejzre, že bychom to mohli taky použít. Kamáče. Mani, ty tipsy se nemají sem dostat a nějak. Já to úplně tak tady barikádu. Kámo, pak prostě... Teho přilezou, vole, úplně od jako to prostě nečekáš. A se ničijou. Hey, what the fuck? 3 hodiny, já najednou se dostanu. Každopádně lidi, pokud se vám tohoto videjko aspoň trošičku líbilo, tak určitě najdete like, já budu strašně moc rád. No a bude to strašně super, že jo? Bude to přesně tak, super, a dejte jako... Dejzří Mirovi odběr, protože má teďka zrovna krizi. Jo no, ty jeskyně nevydášej. Jeskyně, jako to, já nevím, jako, a takže teď mě to vysvětlete, co si o sobě myslíte? Co si o sobě myslíte? Že jako celou dobu budou mě views jako růst a najednou, když vydám jeskyně, že ne? Přijatelné. Jsi byl v krizi. Přesně, krize středního věku. Krize views. Krize Dejzří Mirova. Kámo, hej, tamhle jsou nějací šikanátoři hnusní a půjdou k nám, kámo, zničí nám celý náš úplně úžasný. Šikanátor 4000. Kámo, tamhle ho vidím, hlapečka, jak si na náma chce stavět, já ho zničím, kámo. Rozdrtím ho, hajzle, no. Takový peďák macko. Kámo, chuda, náš týpek. Kámo, už tady jdu jeden červený, kámo. Já bych po něm šel, já se bojím, že by mě on... Kámo, on se tady dostane, jako promiň. A, všiml si mě. Kámo, jedet, ou jedet, ou jedet, ou ní, ty kokos! Ten... Ježiš, kámo, on se káhá, že ovce. Ne, ten kill je můj! Ty hajzle, já tě podkopu za to! Ne, kámo, on skočil na platformu. Ale chápeš, já tady joj, budu... Joj, kámo, pojď, prosím! Zabij ho, prosím, teď prosím, vem, prosím! Že tady budu ještě skovaný já, jo? Jo! Kámo, jsem musím po... Tam. Ale já jsem to nedostavil. Kámo, já jsem byl toho posledního červeného, chápeš to prostě? GG! Ale já to nedostavil. Já to nedostavil. Wow. Tak jo, já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, sice možná bylo trošku nutnější, každopádně byla to super challenge a Dejzr, chudák, ten se musel tak stavět, že já jsem to nestavil skoro vůbec. No jo, no. Každopádně, pokud se vám videjko líbilo, tak určitě zanechte like, já budu strašně moc rád. Když tak, jestli chcete, můžete to sdílnout svým kamarádům a dát odběr i Dejzr Mírovi, protože má nějaká krizi. A na Skypeu to sdílejte. Ano, na Skypeu. No a my se s vámi loučíme a zase někdy. Ahoj! Jo jo. Shit. Ojoj, tak to. Pojď, Dejzre, hej, Dejzre. Pojď. Je, my se proto to viděl s váma loučíme. Já mám v prdeli klaček a zatím čus. A zase si štivně svít. Ahoj.